Ahoj, vítejte u další recenze. V době plné chytrých telefonů, chytrého příslušenství, chytrých hodinek, nesmíme zapomínat také na chytrou domácnost. No a v dnešním videu se podíváme na takovýto chytrý vysavač s názvem Eufy Robovac L70 Hybrid. Tento vysavač se chlubí laserovou navigací, inteligentním systémem mokrého mopování, ale také speciální technologií, která dokáže upravit výkon na základě čištěného povrchu. Nejprve se ale pojďme podívat na to, co vše najdeme v balení. V prvé řadě v balení samozřejmě nechybí podrobné manuály. Osobně se mi líbí, že tady máme podrobný manuál v českém jazyce, takže i ti, kteří nejsou vybaveni angličtinou, si mohou přečíst, jak tady s tímto vysavačem nakládat. Dále v balení najdeme také voděodolnou podložku. No a pochopitelně to hlavní, to nejzákladnější se nachází tady, pečlivě ukryto před tím, před nárazy a dalšími možným poškozením. Takže tady máme samotný vysavač, tak to pečlivě pěkně zabalený. Jak vidíte, tak je takovéto matně bílé variantě. Já osobně chválím za to, že tady výrobce použil matné plasty, protože jsou rozhodně praktičtější než jejich lesklá alternativa. Tady toto je takzvaný maják, ve kterém máte vlastně ten laserový radar, a pomocí kterého se tady tento vysavač naviguje. Ale pojďme se také podívat na zbytek balení. V něm samozřejmě najdeme tady napájecí stanici, do které vysavač zajede. Tady toto není žádná nádobka na nečistoty, je to vlastně jenom součást toho navigačního systému, který pomáhá robotickému vysavači dojet přímo na tato místa, kde, jak vidíte, jsou tady tyto dvě kovové plošky, skrze které se vysavač nabíjí. No a nakonec tady máme část důležitou právě pro mokré mopování, takže pokud nechcete podlahu pouze vysát, ale i vytřít, tak nasadíte tady tento nástavec. Pojďme si povědět něco o základních specifikacích tady tohoto vysavače. Sací výkon činí 2200 Pascalů, zároveň tady najdete baterii o kapacitě 5200 mAh. Ta kapacita baterie se může zdát na první pohled poměrně malá, srovnáte-li to s běžnými chytrými telefony, ale v říši chytrých vysavačů je to taková standardní hodnota a výrobce vám garantuje dobu vysávání až 2,5 hodiny. Po dobu testování tohoto vysavače můžeme tady s touto hodnotou souhlasit, nicméně pokud vysáváte na nějakých površích, kde je třeba hodně právě koberců a tak dále, tak samozřejmě ten vysavač navýší sací výkon a tím pádem se zkrátí výdrž, a to konkrétně na zhruba 130 minut. Vysavač ovládáte pomocí chytré aplikace, která je dostupná na iOS nebo také operační systém Android. Pojďme se podívat na to, co se nachází v útrobách tohoto vysavače, a tím mám na mysli nádobku na nečistoty. Pojďme se podívat na to, kde se nádobka nachází. Jak vidíte, tak to umístění je poměrně standardní. Otevřeme víko, nádobka se nachází rovnou tady. Vy tady můžete vidět kapičky vody a je to z toho důvodu, že tato nádobka je kombinovaná. Zůstává v ní tedy jak vlastně voda nebo mokrá část, tak také ta suchá část, tedy standardní nečistoty. Vacuum container removed. Tady jste mohli slyšet, že vysavač sice umí mluvit, ale pouze anglicky, nikoli v česky. Nicméně vlastně ty informace, které vám takto zvukově předává, jsou opravdu základní, takže můžete pochopit velmi snadno, co se vám snaží vysavač říct. Tak to nějak nádobka vypadá. Jak vidíte, tak tady máte také praktický štěteček, který můžete vytáhnout, pokud například chcete vyčistit tady tento filtr. Samozřejmě tady máte filtr, takže by se měl vlastně vysavač během vysávání zbavit všech těch nejhrubších nečistot a ten vzduch, který vysává ven, by neměl být nijak škodlivý. Kromě aplikace, kterou si za chvíli podrobněji ukážeme, můžete samozřejmě vysavač ovládat také pomocí těchto dvou tlačítek. Ta jsou podsvícená, jak vidíte, a těch barev je tam několik a signalizují vlastně to, jestli se vysavač nabíjí, jestli je nabitý a tak dále. Teďka zmáčknutím tohoto tlačítka spustíte vysávání, které bylo předtím přerušené, takže pomocí jednoho obyčejného standardního tlačítka můžete spustit vysávání. Jak vidíte, je tady také signalizace připojení k Wi-Fi, která teď momentálně bliká, protože ji tady nemáme připojenou k Wi-Fi. A také musím dodat, že abyste mohli používat aplikaci k tomuto vysavači, tak právě musí být napojená na Wi-Fi, na stejnou Wi-Fi, na kterou bude připojen i tento vysavač.
Takže poté, co jsme se do aplikace přihlásili, vytvořili jsme si účet, což probíhalo velmi rychle a jednoduše, si přidáme zařízení. Vybereme si tady vysavač, jak vidíte, tak tam byly v nabídce i také chytré žárovky a další zařízení. No a nyní vybereme ten vysavač, který vlastně uvidíme v seznamu Wi-Fi připojení, takže je to tady UFI Robovac L70 Hybrid. V této chvíli už se připojujeme k samotnému vysavači a můžeme se vrátit do aplikace. Tak povolíme přístup k Wi-Fi. A nyní si vybereme už ten model, který máme. Takže my tady máme model L70 Hybrid. Odsouhlasíme všechna povolení, která jsou k tomu potřebná. Vybereme si z dostupných Wi-Fi sítí, ve vašem případě to bude pravděpodobně síť, kterou máte doma. A nyní si ověříme, že telefon i chytrý vysavač správně komunikují. Takže podržíme vypínací tlačítko na dobu 3 sekundy. Zkontrolujeme, že tady bliká ukazatel připojení k Wi-Fi, potvrdíme status, připojíme. Jak vidíte, tak jsme úspěšně vyhledali tady tento vysavač, takže teďka si ho už jen jednoduše přidáme. Nyní dochází ke spojení mezi vysavačem, routerem a vaším telefonem. Teď jsme se dostali do sekce, kdy si můžete vysavač pojmenovat. Tak. A nyní už máme konečně úspěšně připojený vysavač do domácí sítě se synchronizovaný s telefonem. Pojďme se tady podívat na to, jak se aplikace používá. Jak vidíte, je kompletně v angličtině, takže bohužel ti, kteří neovládají angličtinu, tak mají trochu smůlu. Na druhou stranu všechny ty to nastavení tady v angličtině je poměrně snadné. Tak, nyní se můžeme podívat na různé režimy nasávacího výkonu. Takže tady máme za prvé MOB, za druhé tady máme tichý režim, standardní, turbo a max. Nacházíme se v hlavním prostředí, kde máme na výběr z několika možností. Kromě možností nastavení sacího výkonu, tady můžete přímo zapnout vysavač, aby začal vysávat. Zároveň ho tady skrze toto menu můžete poslat do nabíječky, aby se šel nabít. Ale co je už zajímavější, je vytvoření takzvaných čistících zón, neboli zón, ve kterých chcete, aby tento vysavač uklízel. Takže si můžete nastavit velikost té zóny, můžete si nastavit také počet opakování. Takže teďka vidíte, že vysavač by vysával v zóně o rozměru 1,5x1,5 metr. Ale pojďme se také podívat na to, že si můžete vlastně tady připravit nějaký režim pro ten vysavač, to znamená, že například chcete, abyste měli pěkně vysáto každý den, než se vrátíte z práce, takže si například nastavíte, aby začal vysávat v 17.00. Jak vidíte, tady máte k dispozici všech 7 dní z týdne, kdy může vysavač vysávat v nějaké určité časy. Pojďme se také podívat na čistící historii, to znamená, že tady uvidíte, kdy přesně vysavač čistil. Můžete se tady také podívat na takovouto mapku, která vám ukáže, jak velký prostor ten vysavač čistil. No a nakonec tady máme samozřejmě také možnost editovat ty mapy, takže si tady vytvoříte například mapu část vašeho obydlí, kde nechcete, aby tady tento vysavač používal mop, protože tam třeba nějaké speciální parkety. No a zároveň si tady můžete vytvořit mapu vlastně na nějakou část, do které nechcete, aby vysavač vůbec jezdil. Třeba protože tam máte nějaký nábytek, který by mohl teoreticky zhodit. Také se můžeme v krátkosti podívat na tady tato nastavení. Máme tady možnosti najít mého vysávacího nebo chytrého robota. Zároveň tady můžete vlastně jít do podrobnějšího nastavení mopování. Můžete si tady také updateovat firmware. Pojďme si tady robotický vysavač UFI zhodnotit. Pokud se smíříte s anglickým prostředím aplikace a anglickými hlasovými pokyny nebo informacemi, které vám vysavač předává, tak se zde nedostatky hledají poměrně těžko. Někomu by mohla vadit menší nádobka na nečistoty, někdo jiný by zase mohl namítat, že doba nabíjení, která činí 4,5 hodiny, je trochu příliš. Pokud se ale zaměříme čistě na užitnou hodnotu, tak lze konstatovat, že vaše domácnost bude krásně čistá a jestliže hledáte řešení dva v jednom, tak může být právě tento vysavač skvělou volbou. Musíte však počítat s cenou 13,5 tisíce korun.